Zdar tady Nexus a dneska si zahraje moji oblíbenou hru a tedy druhý díl vývar nebo provar. Dneska to bude tady s těma Upper Deck Extended Hobbybox balíčkama. Pojďme na to. Tady otevírám balíček číslo 1 ze série Extended Upper Decku a pojďme nejdříve na base karty. První base karta Chandler Stevenson, Vegas Golden Knight, tady v tom Western Conference dresu. Druhý Luke Glendening, Tampa Bay Lightnings. Další base karta Jason Robertson, Dallas Stars. Tyler Toffoli, New Jersey Devils. Alex Ovechkin, Washington Capitals. A pozor, tohle je naprosto luxusní fotka. Golman Antti Ranta, California Hurricanes. Nádherná karta, wow. Luke Schenn, Nashville Predators je další bejska, hned za ním hráč Philadelphia, Cam Atkinson, Gustav Nyquist za Nashville Predators. No a tady už se schovávají první inzerty, nejdřív se podíváme tady na ten UD3 insert a je to Jackson LeCompte na tady té UD3 kartě za Anaheim Ducks. Boží karta, ukazovali jsme si je už minule, tady ten shape. Mně osobně se moc líbí. Hned za ním série insertek Seeing Red, Jason Zucker za Arizona Coyotes. No a poslední karta, a to je draft. John Becher, Boston Bruins. Nádherná draft karta. Pojďme se podívat na balíček číslo 2. Opět začnu těmi base karty, takže hráč Floridy Nick Cousins, Florida Panthers, Bo Horvat, New York Islanders, opět Western Conference dress, Morgan Geeky, Boston Bruins, Trevor von Riemsdyk, Washington Capitals, další bejska Brandon Carlo, Boston Bruins. A tady to je checklist Extended Serie 501 až 600 a je to Pierre-Luc Dubois a Vladimír Tarašenko. Hned dalším je Sidney Crosby, tohohle hráče už taky máme. Blake Coleman, Calgary Flames. Za Blakem Colemanem máme ještě jednu base kartu a tou je Ilya Lyubushkin, Anaheim Ducks a tady už se budou nacházet nějaké insertní karty a pozor, hned první Black Diamond karta Alex Newhook, Montreal Canadiens na tady té luxusní Black Diamond insertní kartě. Black Diamond ještě nemáme, hned další kartou je tady ta rookie Zach Benson, určitě nádherná rookie karta, insertní, tady v tom jak kdyby dřevěným rámačku, vypadá to moc hezky, rookie karta. No a tady moje oblíbené UD Canvas, a kdo to bude tentokrát? Na UD Canvasu máme, wow, tohle je Mario Lemieux, naprostá legenda NHL, takže určitě tady ten UD Canvas. Tuším, že tato karta má docela vysokou hodnotu, takže ta nám napravila ten první balíček, kde nebylo skoro nic. Ale tohle, dámy a pánové, řekl bych třeba nějakých 500 korun bude mít. Uvidíme, určitě se na to podíváme. Tady ta karta jde 100% do insertu a následně do top loaderu, protože tuhle si chceme určitě uchovat. Takže UD Canvas. Mario Lemieux, naprosto skvělá karta. Určitě nám to spravilo chuť tady z těch dvou hobby balíčků. Další tedy určitě do insertu rozhodně Benson a Alex Newhook. Tak jo, pojďme si to shrnout. Opět jsme získali hromadu base karet. Mezi nimi některý teda, který už dávno máme, ale taky spousta, který ještě nemáme, takže moc se těším, až tady to budeme ukládat do alba a zase jsme blíž k dozbírání té série. Mám tady Seeing Red a UD3
inzertky a tady tu draft kartu Johna Bechra, no ale hlavně za mě Black Diamond a Rocky karta, skvělý kousky, ten druhý balíček se opravdu povedl, no ale já jsem nejvíc nadšenej tady z té UD kanvasky Maria Lemiuse. Pokud se vám líbilo tady to video, určitě dejte like a nezapomeňte ho třeba i sdílet. A pro více obsahu nebo unboxingů a tady těch vývarů a provarů určitě sledujte můj kanál. A pokud vás samozřejmě zajímá více obsahu ze světa sportovních karet, nezapomeňte fakt dát ten odběr, sledujte můj Instagram a těším se u dalšího videa. Čau!